Přátelé, krásné dobré pondělní ráno vám přeju. Máme poslední týden měsíce května roku 2024. Já vám teda přeju krásné dobré ráno. Mě dneska čekají Dukovany, Dukovanská linka 19. Bohužel vám z toho nenatočím žádnou trasu. Žádnou trasu vám z toho nenatočím, a to z toho důvodu, že mám všechny SD karty do autokamery prostě naprosto beznadějně plný. Prostě nestíhám, opravdu nestíhám s tím YouTubem úplně rapidně, nemám na to vůbec čas už. Jo, jako fakt. Včera jsem pro vás vydal všechno, co jsem mohl, úplně všechno. Jo, mám, do toho jsem večer zpracoval ještě i k dalších videí. Jo, což se, jedno video se tam uploaduje hodinu a půl. Jo, má to strašného gigabajtu. A je to jenom proto, abyste to prostě viděli. Teď jsou tam videa, které já třeba musím dneska ráno, teď máme nějaké 3 hodiny 45 minut ráno, tak jsem zkontroloval komentáře na YouTube, byl tam komentář, který se mě ptal s dotazem, zda ty videa komentuju v práci, během jízdy nebo dodatečně. Hele, kdybych to komentoval v práci, tak ty lidi se na mě budou ukazovat, že jsem magor, si povídám sám pro sebe. Takže to komentuju doma dodatečně, takže já to video zpracuju, uložím a pak ho znova načítám a dodatečně komentuju. Pak ho uložím a pak ho teprve dávám na YouTube. Je to práce a věřte mi, že když jedu tu linku hodinu a půl, tak to je opravdu hodina a půl reálně z mýho času. Tak, možná vidíte, že mu trošku pomuchanou košili, to je ten důvod, že já košile nežehlím, ať to nemá smysl. Ano, možná to vypadá líp esteticky, ale já košile fakt nežehlím, takže jako ono stejně se to skrabatí během té práce, protože to je prostě tak blbý materiál, že ale mám košily, to je důležitý. Takže čekají mě dneska Dukovany, pauza, hele, vlog vám z toho natočím, to je to nejmenší, co pro vás můžu udělat. Každopádně teď mě čekají dva brzký nástupy. Já jsem stával vlastně ve 3.30, takže zhruba před možná už 20 minutama. No a ve 4.50 mám nástup s tím, že v 5 hodin mám odjíždět ze Starče do Dukovan, do jaderné elektrárny Dukovany. O 6 zpátky, pak mě čeká ještě dětský svoz zpátky. To je, pak jedu z Třebíče do Předína, z Předína zpátky. Z Předína zpátky pro děcka, takže to tam mám takový trošku veselější. No a v 8 hodin končím, dávám autobus na STKčko a jdu domů. Mám tady, protože o 10:30 musím být v České spořitelně. Mám tam nějakou schůzku ohledně pojištění vozidla mého auta Fabinky. Zase po roce přepočítáváme cenu, jestli se zvýšila, snížila a tak. No a odpoledne opět jdu do Dukovan. A večer mě čeká linka 270 Kamenice. To se pokusím něco natočit. Uvidíme, jestli to půjde, nepůjde. Jinak budete muset vydržet zase na jindy. Já si myslím, že u nikomu nekončím, takže takovou dobu ještě tady uvidíte tolik videí, že se na některý linky dostanu několikrát ještě. No já to nebudu protahovat a jdem teda do práce, takže my se uvidíme až v práci. Takže ahoj. Tak vítejte a jdeme hledat vůz 6377. No, stejně bude stát úplně nahoře, ale lepší letí od spoda. Tak, Cixaov svůj stojí. No, pokračujeme dál. Tam není ono. Sakra práce. Zase bych hlasil nahoru. Krucifix. Kruci písek na písek. Nevadí. Tak, 6377, kde to máme? No, hledejte. Sakra. Od čeho vás tady mám? To nebudu hledat sám. Tak.
Takže tohle dám vůbec za to auto. 63, 77. A tady je. No tak, tady je. Jo? To bylo asi to. 63, 77. 63, 77. Jo. Tak je to setra, výborně. A do toho vlezem, že jo. Tuk. Tak, dobré ráno. Ja. Ťoupalíka to nemá. No, klasicky. Ach jo, takže se zpátky na vrátnici. Pač to nemá, pač jedu jaderku a potřebuju přístroj. No jo, no, to je život tady, to je život. Aspoň to má klíč. Pip. Ježiši Kriste, to neumí vypnout ty rádia, to je vždycky kraval. Čekajte, já se jednoho dne krásného posedu kvůli ním. Dotankovaný to není. Jako vážně? Kdo s tím jezdil včera? Majitel. Majitel. Proč to nedotankuje? Jo, čtvrtka močoviny. Jako vážně? Bože. No hlavně jste tady nechá desky, vole. To jo, vole. Bychom mu vypisovali pičoviny, vole. Ale dotankovat to ne, no to mě podeprdělá, vole. Při pondělku. Ty vole, no tak to je zase kšeft, ty vole. Nebudu to dělat, normálně ať to někde chcípne, vole, že to nemůže dotankovat, ty vole. Kurňa práce. Víš, že na tom nebude, ty vole. Kilometry nevynulovaný. To je takový problém, to vynulovat do prčic. Sedí ještě někde v nebesích, ty vole. Strašný. Ach jo. Kasu. Ty vole. Počkej, to je nafta, no, močovina tam je. Čumím zase blbě. A 5 litrů oleje minus, on pro mě jedno. Jo, a tady máš co? Jo, čtvrtka nafty, vole. Tak to abych jel zase na čerpačku to dotankovat, vole. Ach jo, ty vole. Jo, tady máte ten důvod, proč chodím do práce dřív. Protože mám prostě kolegy, který prostě nebudou tankovat ty autobusy, kurva. A hru proti upalíka teda. Tak, já jsem zpátky, tam mám tu krabičku, tu jsem potřeboval. Tak, tam vložím kartu. Vložíme tam kartu. Tak, pustíme bufina. On to nebude protestovat, vidíte. Jo, je to na 13 stupňů, tak to tam nechám bejt. Pojedeme bez bufika, mně to je jedno. Ten se má používat do 13, do 10 stupňů jenom, do plus 10, to tam je, tak je to jedno. Tak, připravte, načte karta, tady vidíte, prostě klíč, jo, to je volej, to mě vůbec nezajímalo, jako, není to moje vozidlo, já se nebudu starat, jako, o ničí vozidlo, jo, takže, zatím je to dobrý, on si to pak kolega zkontroluje, až se vrátí, jo, tady to má nějaký, půlku nádrže, jo, nadukovaný to musí jít minimálně se 3/4, jo, to tam není, takže, jako. Tak, 10, 3, 4, 2, pic, odendát. Tak, pin, šup. No to trošku je průhatý, za to se omlouvám, staska. Staska, na to vidíte, pic. Tak, otevřít odpočet. Otevřít do kasičky. Do kasičky, tak tady vidíte nějaký začátek turnusu, blbosti a tam hodím rovnou. Informační systém, služební zprávy, manipulační jízda, výborně, tak. Jinak vidíte Dukovanská 19, tady máte celý turnus. Jo, 5-5, jasně, no, 5-50, 6-0-5, no.
pak jedu tu 400, to je ten školní spoj, a pak jedu až o půl jedný. Jo, přijedu, pak jedu tady 270, do Kamenice, zpátky a konec. V o půl sedmi bych měl končit. To je dobrý, tady, ta 19 je fajn. Svítí to tam vůbec? Svítí, je to dobrý. Tak, trošku jim zatopíme. Dáme tam automatiku. No, já si myslím, že trošku otočíme kohoutek. Tak. Další, co si aktivujeme, je tady ten kráp. Tady toho ťoupalíčka. Necháme ho tady. Klidně takhle, ať si to tam napípávají. Tak. Kartička 19. Jo, kartička, jedu 19. Musí takhle přijdou. Takhle to zapípá. Každý, kdo přijde, tak si tady zapípá. No, já to jenom aktivoval. Tak, no teď jdem vypsat kilometry. Tak, po menším naštvání něco příjemnějšího trošku. Na odlehčení naší napjaté atmosféry, než někoho zabiju tady jednou, protože to je strašný. To je strašný. Tak, to je na odpoledne a emise. Tak, a já vám přeju, přátelé. Nebo přeju. Nepřeju. A dotankuju to jenom jednou, jako. Čekám si, ta kolega dotankuje, kdo chce, jako. Nebudu to tankovat dvakrát. A nebo víte co, natankuju to klidně dvakrát. To úplně jedno. Ne. Tak, přátelé. Máme pondělí. 27.5. roku 2024 a my jsme se dne 26.5.2024 se po 14 dlouhých letech Česká republika stala mistrem světa v ledním hokeji, takže velká gratulace, jupi jupi, takže Hošani, český národní tým, moc děkujeme, Hoši. Moc děkujeme, jo, jako fakt jsem nechtěl tleskat někde ve 3:45 ráno doma, jo, jako, to trošku soudnosti musí být, jo, ale tak, tak, co tady máme, 43 tisíc, zase nepíše, hlavně miliardu krávově, no, ale ty staženou už někam do prdele, vole, ale hlavně, že tady má nepíšící věci, vole, no a já nemám tušku určitě, mám. Člověk, ale tady nosil i vlastní propisky, tyhle, to je hrozný, jo. Ach jo. Proč já zase, proč já, jo. Tak pláči, nemám, tak pláči. Ty víš, co to píšu? Tam píšu 403, ale to 43. Jsou v srdce, v pondělí. Počáteční stav nádrže. No, ti to napíšu, jo. A ti dám, čekej. Kolik tam je? 25, 30, nejme tomu 40% paliva, jako. Tím začínám, jo. No, to je pěkný, jo. To je fakt na přesdržku tohleto už. Vůz nebyl dotankován. Dotankován předchozím řidičem. Předchozím řidičem. Z toho vyplývá tankování dvakrát. Tankování dvakrát. Prostě je takový problém na této firmě, aby každý, i když má svůj blbej přidělený autobus, aby večer přijel jako hovado, postavil se na čerpačku a dotankoval svůj autobus. Strašný problém na této firmě. Děsnej. Jo, na 300 km mi to fakt nevíde, jako. Takže, datum odjezdu z garáže, 27.5.2024. Oni se pak diví, že nechodím práci veselej. A já dám klidně. Kolik máme odjezd? 4.55, tak to tam klidně. No. 4.50, máme tam být 10 minut před odjezdem. Tak, příjezd si dáme
Třebíč, nebo spíš Tradu. Vozidlo jsem převzal já, zodpovídám, odevzdal já a zodpovídám já. Tak. Tak, ještě si musím vytáhnout smluvní jízdní řád, přátelé. Smluvní jízdní řád pro Jederku, bych viděl, kde ty kaštany mám nabírat. Tak. No. No. 19, to je 12, ještě o stránku. Tady. Tak, 5.40. To je 22, pardon. 19. 5.05 Stařeč, Borovina Pražská, Suchenyova průtah, nemocnice, Ulípy, Dalešice, Dukovany 5.50. Výborně. Tak, to si tady někam strčím. No, hele, já se s vámi pro tuhle tu chvíli rozloučím, já jdu tankovat, to vám ukázalo nebudu, teď je tady stejně plno lidí. A my se pak někde uvidíme. Tak, krásné dobré ráno ze servisu, tady kousek od nás od firmy, stojím v servisu. Autobus jde na STKčko dneska, takže proto mi ho dali, tak no tady špíny ty vole, fuj tajbl. Takže stojíme tady, já vám tady nechci moc ukazovat. Takže tady takhle stojíme, jako hele, moc prostoru manévrovacího vidíte, že tady není, jako tady jsme fakt rádi, že se smotáme s těma autobusama, ale takže jako tady jsem měl svoji první nehodu, to jsme si špatně ukázali s technikem, no, takže tady jsem měl svoji první nehodu u ICOMu a vidíte, že na jakém velkém plátku tady s tím, tady tou krávou velkou čtyřkolovou operujeme, no. Tak, jinak směna to byla fajn celkem, zjistil jsem, že tady tu 431, tu jsme jezdívali předtím až do Předína, ale vzhledem asi k té obíšce to upravili tak, že začínáme v Markvarticích a svážíme ty děcka, ale i tak no, takže je to náročný a tak, takže asi tak, nic hele, já jdu domů teď a my se pak uvidíme až přijdu do práce. Krásné, dobré, slunečné odpoledne, nebo spíš poledne, spíš odpoledne, už máme 13.27, přijeli jsme do jedné elektrárny Dukovany. Venku máme úžasných 25 stupňů, já jsem klimatizoval trošičku. Tak, autobus úspěšně prošel technickou kontrolou, emisema, STKčkem, takže paráda. Takže pustil jsem klimatizaci, protože fakt jako, hele, je to příjemně, ale... Nezapomněli tady nic, čas se stává, že i Dukovany tady něco zapomínají. Akorát tady někdo je linku, nebo spíš já asi ráno, co? No jo, já. Děcka se schovává jízdenky. Tak, schodíme to sem, šup, tak přijeli jsme za 26,5 litru, tak vlivem klimatizace to je jasný, že jo? Tak, koukneme ven. Strašný hic. Tak tady nebudu. Fuj. Zpátky sem. Fuj, to je strašná rána. 26 stupňů venku. Fuj. Foj. Tak, já si tady hačnu. Máme teda odjezd za hodinu a 41 minut, což ta 19 je příjemná, protože tady prakticky stojíte v Třebíči, což je strašně fajn. Tak. No, něco si povíme ještě. Tak, mám tady modrou zonku. Jsem si kupoval v Třebíči právě. Jo. Tak. No, já pak až večer přijedu, tak pak ještě dotankuju autobus jednou, protože prostě autobusy se předávají vždy, konkrétně my jako střídači předáváme autobusy vždy plně dotankovaný, nebo teda aspoň já. Takže ho tam bude dvakrát tankování, to je mi jedno. Tak, teď pojedeme do Třebíče, v 15.10 máme odjezd Dukovan.
z šestky. Je to tak? Jo, 15:10. Dalešice, nemocnice, průtah, Pražská. Jasně, za Rybníkem až do Starče jedeme, tentokrát se zpátky do Starče. Ráno jsme začínali ve Starči, tak tam zase skončíme. No a pak máme přejezd ze Starče na autobusové nádraží na stanoviště číslo 9, odkud pojedeme linku 270. Linku 270 z Třebíče autobusového nádraží do Kamenice, kdy už to je otevřený, konečně. Takže silnice z Račerovic nahoru na Čechtín je otevřená, takže bohužel kamerku s sebou nemám, takže vám to neukážu, ale určitě Dukovanskou 19 vám dám do závěrečné obrazovky, dám vám tam i linku 270 a dostanete tam i linku 431, která je teď nově zkrácená teda z Markvartic, ale uvidíte ji ve staré verzi z Předína. Takže to vám tam všechno dám do závěrečné obrazovky na trasu, takže se můžete podívat. No, jinak já jsem zařídil všechno, co jsem potřeboval. Tak, bohužel jsem se nekoupil oběd, takže si tady koupím, dám aspoň bagetu. Nedělám to rád, prostě není to dobrý, ale bohužel. Tak, podívejte, takováhle delikatesa. Tu já si kupuju, tam okurka, vajíčko. Takže tu já si vždycky kupuju. No, místo piva, bědelka jsem si koupil. Místo bědelka jsem si koupil Zonku. Ty bědelky jsem si dneska koupil v Albertu, byly v akci. To je bez kopce, no. No jo. To neděláme nic. No jo. Tak, já chvilku počkám, pak asi kouknu na volej, protože se rozsvítila žlutá kontrolka, to je špatný. Tam asi má hodně málo. No. No, takže uvidíme, no. Tak. Já si otevřu okýnko. Otevřu si dveře a si pro autobus. Tak, najím se. Tak, chtěl jsem se dneska koupit. Stihnul jsem i... No. Stihnul jsem i... Zastavit se. Přepočítat si pojistku na auto. Takže teď budu platit teda... No, normálně bych platil 14 000, navýšila se mi díky dvěma pojistným událostem ta nehoda z prosince, plus jsem tam dával sklo, tak jsem měl ten kamínek, tak to se mi navýšilo o nějakých, já nevím, 2000 korun, takže 12 bych platil asi 14. Ale jelikož jsem z toho odendal, protože já mám pojištěný auto proti všemu, takže jsem z toho odendal odcizení vozidla, takže tento rok budu platit 10 000 za, no, za pojistku na auto. Naštěstí až sepnu, tak je to dobrý. Božinko. Dobrá. Je čerstvá. To poznáte. Jo. A většinou ty bagety pak vypadají unaveně. Když jsou tam dlouho, tak jsou fakt unavený a... A tak, no.
Ne, jak je dneska krásně. To se zase musí nechat, že je dneska nádherně. No. No, neuděláme nic, no. A to 19 je fajn, protože stojíte 4 hodiny, Třebíči přijedete v 8. A je to až ve 12, takže 4 hodiny stojíte v Třebíči. Což je dobrý. Což je dobrý, něco si zařídíte. Vlastně tady ta dukovanská 19 se dává řidičům, kteří si potřebují odskočit k lékaři. Něco si zařídit prostě ve městě, jak se dává tady ta 19. Takže tak. No. No, zítra vlastně já už sem nejedu. Sakra, jsem se těšil, jak jsem zítra guláš a zase nic nebude. Do pytle. To je tady pondělí, středa, pátek bývá polívka k snídaně ráno. A úterý, čtvrtek guláš. Ne, sakra. Dneska vlastně byla polívka. Na kruci písek. No ano, neuděláme nic. Co se tam zítra? No, to nevím. Něco si dám. Ty mám zítra ten kolotoč vlastně. To je vole. To bude blbý. To bude krutá šichta. Takže si uděláme doma svačinu na zítra, protože nic si sebou nekoupíme. Tam není kde si co koupit. No na náměstí, no. Lítejte tam. Udělám si něco doma. Teda to bude kruťárna. Dneska skončí vlastně o 6:30. No. Zítra ve 3:54 už začínám. 8:30, 9:30, 10:30, 11:30, 12:30, 1:30, 2:30, 3:30, 4:30, no, 9 hodin, no. Odpočinek, To je masakr, no. No, neuděláte nic. Musíme to přežít. Tak. Hele. Bylo to dobrý. Já jsem ze sebe vypotil, co jsem vám chtěl říct. No a jednou chtít svoje kolegy. Takže my se pak uvidíme asi až v Kamenici. Přátelé, kamarádi, krásné, příjemné odpoledne, podvečer, spíš 17 hodin 10 minut. Nacházíme se v Kamenici u Jihlavy. Dojeli jsme sem, pár lidí jsme přivezli, jak to chcípneme chvíli. Máme tady 7 minut do odjezdu, není kam spěchat. Nevím teda, proč je tady z Radoševa do Kamenice samoty takovýho času. Z druhé strany, když jsem přijel od Třebíče. To teda netuším. Samozřejmě je to linka, kterou mám rád. Jezdívám jí rád tu Kamenici. Jo, vemte si, že je to do kopce, takže 27 litrů je běžná spotřeba. Prostě je to do kopce. Co se dá dělat? Tolik lidí jsme zase nepřivezli. Tak, je tady pěkně. Tady svítí sluníčko, v Třebíči pršelo. No, i když jedete, tak to vypadá, že bude ještě chvilkama pršet, ale dobrý, tak. Ach jo. Dobrý, paráda. Tak, no, moc lidí stejně, jsem přivez jednoho člověka, to je zázrak, většinou poslední vystoupí v tom. Tak, inspekce. Čisto. Dobrá práce, čisto. S tím pořádně mrdnem. Tak, auto už se po STKčku. Jo, podívejte se, jak je tady krásně. Tu Kamenici jezdím rád, no. To je dobrá linka. Podívejte se na to.
takový krásný den. Tak, no, čeká nás cesta zpátky do Třebíče. Vidíte se, že je tady krásně. Na Jihlavu je to zase zavřený, tam furt něco vyvádějí, býtovčice. Jak... Aho. Dneska mám štěstí, protože celou dobu tady byla objížďka, tak dneska mám štěstí, že mám linku bez objížďky, což je fajn, určitě. Což je moc fajn, kolik máme, ještě 4 minuty, no krásná práce. Ježišmarja, tak jinak tady to je zastávka Kamenice škola, my máme konečnou Kamenice náměstí, ale jelikož se na náměstí není kde otočit, tak stojíme tady. Prostě jo, ono, hele, ono se nic nestane. Podívejte, mají tady školu. Tak, zastávka, Kamenice škola, vybavenost, zastáv. Mají se ty lidi kam schovat, tu košiček, bordel tu mají, na to je to vesnice teda. Počmáraný, haranti, facku byste dostali. Tak, to je naše linka. Kamenice škola, Radošov, no vidíte. Krásná to práce. Tady koukám, jezdí kolegové z Jihlavy, Jihlava, Kamenice Vržanov, Kamenice Měřín, Kamenice Kamenička 550, koukám. 422, Jihlava, Luka nad Jihlavou Měřím, koukám. Jihlava, Kamenice Brancouze, už tam toho jezdí. Jihlava, Puklice, Kamenice, Kamenice Řehořov, Velké Měřím, Velké Meziříčí, ježišmarja. Jihlava, Věžnice, Kamenice, ježišmarja, ty tady mají spojů teda do té Kamenice. Podívejte, tam mají Čápy hnízdo nahoře. No, krásná práce. No a pokračujem dál. Tak, já tady jezdím trošku zpožděný, protože bych sem všude čekal, jako stejně, ale. Mám 2 minuty, takže já tady jezdím, až když pípne čas, tak teprve najíždím na zastávku. Čas odjezdu, protože tady fakt není kam spěchat. Jo, teď moc lidí do Třebíče nepovezem, jestli vůbec někoho. Jsou kolikrát dny, když nevezete vůbec nikoho, jako. Ale sem jezdím fakt rád tu Kamenici, no. To kdyby mi někdo nabít, tak to klidně půjdu jezdit, tam mě baví. Ta Kamenice. Ta 270 je dobrá. Časově stíháme všechno krásně. Pohoda, klídek. A je tu hezky. Je tu hezky a i ta krajina na té 270 je pěkná. Když pak jedete ty výhledy. Zase já vám dám do závěreční obrazovky, vám určitě dám nějaký videjko. Tak, do závěrečné obrazovky dostanete linku 270, ať to vidíte. Já už ji na kanále jednou mám, sice není komentovaná, ale ne, promiňte, to nedám. Tak já doufám, že vám to snad nějak nevadí, no. Jako je to v pohodě, proč ne? Říkám, hele, je to dlouhý a yeah, teď je přijel kolega. Tak, teď přijel právě kolega na lince 550. Ten přijel z lobíško, protože normálně jezdí ze spoda. Normálně jezdí vlastně od té křižovatky, když ho budete sledovat, kam jede. Jo, tak jede, tak teď jak bude odbočovat doleva, tamhle dole, počkejte, jak chvilku se tam mihne. Tak, teď jak jede doleva, normálně by přijel zprava, ale protože má objížďku, tak se právě divím. Ta kolega právě z Jihlavy, no. Tak na to většinou čekat, ten mi většinou veze lidi, no ale nikdo tady není, že jo, tak kdo by tady byl. Třeba překvápko, no. No nic, přátelé, hele, já mám 12 sekund, takže pofrčíme zpátky do Třebíče. Tak zatím. Přátelé, kamarádi, krásný večer vám přeju. Máme 18 hodin 12 minut, já jsem úspěšně přijel na garáž. Na garáž, tak. Ukončíme si systém, takže jízda, uzavřít odpočet report. Ale koukejte, už to jede. 643 korun jsem viděl, no to je vejvar teda. Tak, vyhodíme kartu. Ať máme co nejdřív pauzu, protože to je důležitý. Tak, no bylo to pěkný. Bylo to krásné, bylo toho dost. Tak, vypneme to. Tak, hele, tady je to hotový, takže OK. Tak, karta, to už mě nezajímá, už je venku. Tak, a za kolik jsme dokvačili? Tak, autobus jsem znova dotankoval ještě jednou doplna. To je, aby tady náhodou nevznikaly to, samozřejmě jsem to napsal do papíru, že to budu tankovat dvakrát dneska. No, skoro 27 litrů jsem přijel, no, nedá se nic dělat, je to do kopce ta Kamenica. Tak, hele, kasu můžem vypnout. A je to.
Tak jdem vypsat papíry, pojďte. Tak přátelé, jdem vypsat papíry. Takže 26,9 litrů. Výborně. Tak, jdem to vypsat, ne? Pojďte. Pojďte, pojďte, jdeme to vypsat. Ty ne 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 ne. Takže, kolik jsme tam toho dali, sakra, kde to mám? Kam jsem dal zase ten papír? Kurňa, tamhle. Kolik to je? 69,34 litrů plus 69,34 litrů. Příjezd 18 hodin 12 minut a do poznámek napíšeme, takže 140 litrů natankováno před výjezdem a 69,34 litrů dotankováno po dojetí na Trado. Ať to tady hezky mají vypsaný. Jo, já tady někomu nebudu dělat blbce, když nemůžu dotankovat autobus. Tak. Konečný stav. Spotřeba 26,9 litrů. Konečný stav je 100%. Jo, na to, že jsem ráno začínal se 40, je to krásný. Tak, 43 744 kilometrů, najeli jsme celkově 242. No vidíte, najeli jsme toho daleko méně, než jsme měli. Tak, to je základ, přátelé. Ale pořádek dělá přátelé. Přátelé. Tak to prostě je. Jestli se to někomu nelíbí, nechci prdel políbit. Tak. Kolika tady má sponky, tak to tam všechno nasponkujeme, hezky. Oni budou mít naše dispečerky radost, až tam uvidí dva kontrolní lístky. Jo, to je všechno potřeba napsat, jako hele, já jsem krytej. Jo, nikdo nemůže nic říct, já jsem krytej. Já jsem opravdu krytej ve všech ohledech, v tomhletom ohledu dvakrát. Tak, ještě tam dáme jednu sponečku. Pak jsme měli spožděnku, vidíte, takhle vypadá spožděnka, taky připískneme puťovce. To je, přátelé, důležitý všechno. Jo, vy si řeknete, jo, proč bych to tam psal, nebo oni si toho stejně nevšímají. Vůbec neexistuje. Nic nikomu nedám tady zadarmo, té firmy. Mně taky nikdo nic nedá zadarmo. Tak to prostě chodí, přátelé. Tak, kamenice byla pěkná, akorát ty řidiči, ty osobáky, ty by to do mě dneska dvakrát nejmí napasovali. Jsou takový dementi. Ach jo. Já nevím, kam se furt ženou těma osobákama. Na úzký cestě, takhle úzká cesta, on se tam vedle mě rve, tyhle. No, jsou úplně pitomí, no. Tak, co uklidíme dál? Kartičky, kartičky, kartičky. Tak, zítra máme kolotoč, no to budu úplně napitel. Jsem zvědavý, jak to bude dotankovaný ten autobus. Já si dokážu asi tipnout, tak to bude dotankovaný. Nebude, ale třeba se mu určitě mýlit. Tak. Tohle uklidíme na zítra, hezky. Dneska taky se mě líbila tam žaba. Ta nastupovala cestující a já bych se chtěla dobít za stovku. Já bych se měla stovku a mě dala dvě. Čau. Kolega městský mává, zdraví. Tady městský kolegové jsou hodní. To jsou fajn kolegové z městský. Tam neznám nikoho nerudnýho nebo protivnýho. Hele, každý by třeba mávne takhle, ale mávne. Tak. Zavřem okno, tady zdechnem. Já vím, mě hrabe, tak, a já musím jít nutně domů, páč mi hrabe. Tak. Kartičky, musíte je zapomenout. Počkej. A já ti nic vypisovat nebudu, dejte mi pokoj, vaše sešity furt vypisovat někomu, kdo v tom seděl, kdo kam jel, se komu do toho. Jo, tady mám bordel, to vyhodím. Tak jo, přátelé, hele, směna to byla pěkná, ahoj. Směna to byla pěkná a jdem domů. Tak čau.